Sauna ve Finsku je téměř posvátným místem. Její účinky ale znali i staří Slované, kteří ve vyhřátých dřevěných budkách zaháněli různé nemoci. Obecně však platí, že sauna posiluje vlastní obranné síly organismu a kromě imunity pečuje také o horní cesty dýchací, prohřívá klouby, osvěžuje a uklidňuje. To mohou potvrdit návštěvníci lázeňského a relaxačního centra Rašínova, které se nachází jen pár kroků od náměstí Svobody v Brně. Velký ohlas tady sklízí speciální ceremoniály, které samotné saunování kombinují s užitím mořské soli a medového krému. Účastníci blahodárných procedur mají k dispozici saunovou expertku a masérku. Ona jim říká, co mají dělat a podle toho chodí do sauny nebo se natírají solí nebo tím medem, pak odpočívají. Ona jim pak v té odpočívací zóně udělá masáž do trapeze a šíje. Hodinová procedura je postavena na suché bázi. Návštěvníci střídají suchou finskou a aromatickou saunu. Já sem chodím do sauny už, co tady vznikla asi. A teď tento rok dokonce pravidelně, ještě jsem od 1. září nevynechala. Mám to ráda, dělá mi to dobře, nejsem vůbec nemocná, nemám žádný chřip, krýmy, nic, na mě to působí velmi dobře. Relaxační saunové ceremoniály nabízí Lázeňské centrum Rašínova dvakrát týdně. Každé úterý od 6 hodin se jich účastní pouze dámy. Ve čtvrtek ve stejný čas tady posilují imunitu muži i ženy. Samotná wellness zóna je přístupná každý den. Wellness máme otevřený právě pondělí až pátky od 2 hodin. Návštěvník přijde sem do sauny, do toho celého wellness, který tady máme. Jsou to 2 sauny, finský, 1 pára a ta odpočívárna a je přímo na něm, co za těch 60 minut on tady udělá. Ve zrekonstruovaných lázních Rašínova v centru Brna najdou milovníci relaxace i sportu také posilovnu, tělocvičnu, solárium, 18-metrový bazén a výřivku.